Kovotour Plus. Černá Hora, letovisko Kruče, hotel El Mar. Hotel El Mar prošel velice příjemnou rekonstrukcí a tento hotel má vše, co nabízí dnešní moderní dovolená. To znamená hezky zmodernizovaný, příjemný malý hotel, který má zhruba 80 až 100 lůžek, takže žádný obrovský komplex. Má samozřejmě taky bazén, to je dnešní standard každé dovolené. Obrovská výhoda je, že tento bazén je denně naplňován čistou mořskou vodou, takže žádné chlory a žádné nebezpečí nějakého kožního onemocnění. Takže skvělý bazének s mořskou vodou. Dále tento hotel má malé fit centrum, malé sportoviště, stolní tenis a samozřejmě krásné moderní pokoje a většina pokojů má také výhled na moře. Co bych vám řekl, samozřejmě hotel má all inclusive, takže točené pivo, místní alkoholické i nealkoholické nápoje, snídaně, oběd, večeře, ale nejdůležitější je krásné čisté moře. Hotel El Mar má malou betonovou pláž, v blízkém okolí jsou také malé oblázkové pláže, ale také máme výborné molo s lehátky pro skvělé plavání. Doporučuji tento moc krásně zrekonstruovaný hotel El Mar za skvělou cenu s all inclusivem v Černé Hoře. Kovotour Plus.